ale trošku za pokusovat a přehodat pokus. Šon Jaronice. A už je to to od pálu, odstartovali jsme z Landa. Oni už dožurelou, kterou jsou trochu stadu na přípravné základní a potom vám to radí hodit takto. Velmi to dožurelou na přípravnej. Vždycky jsme to dnešní, mě se páčí už po toho sem, aby se připravovat tak svržou. Takže hovorili jsme si první pokus, tak nebyl.